Mamy sixpack, mamy sada, jak Green Ninja Gel. Čus, vítam vás na kanále Roblox 1000 odberateľov. Dneska budem hrať Training Simulator, nebo nejak tak. Save. Klik. OK. Nejaké 300 money im dali. A teď proste budem sa... už ide. Už vidíme to. Tak. Kolik? 3,6. Dodáme... Jo. Aha. Bohužel. Dobrý. Áno, tretí. Tretí dodáme. Môžeme, OK. Dodáme. Trošičku, ale OK. Môžeme to. Počkajte. Potrebujeme malo... Teď idem. OK. Trošičku... Toto je to... Tak, to je... Toto co? Save. Budeme six-pack. Training six-pack. Idem. Oba. Op. Dáme jednu. C1. Dvi. Dal to. Dal to. Ešte jedno. Výborne. Sú 16, tak niekde. Dokážeme 16, tak jak to. Jak bylo. Asi můžeme. A takú holku takú holku to si môžete vzít. Nie. Môže ísť leží. Dáme. Podívame sa. My god. A teď toto vypije. No, idem na obec. Ideme sem. Vidíte. Zada. Dáme 20. Môžeme. Trošičku. Oba. Počkajte. Malo si odpočíneme, protože nemáme stamina. A idem kačet zase. Áno, 50, aha. OK. Arm wrestling. Počkajte. Tady něco je. Hit.
А ну co? I Epic, Hardpull Scurry, click on Harry. Epic, výborně. Hardpull Scurry, velká nějaká. Ještě jeden. A seretky, ok. Teeth Beer. Ještě jedna. Kolik máme peněz? 300, ne? Já chci toho slona. 8,91 šance na... Já nechci. No lísk. No, principy, ta velká by mě stačila, ale... Ta nebrá, nechci medvěde, nechci. Нет. Брал. А як, наприклад... Kolik mám peněz? I poslední Wild Elephant. Já říkal, že máme, že dáme na to. Tak, otevřeme toto jako... Tak, otevřeme si to. Legendary naraz! Legendary! Mě tak ubralo starší není... A to ne, to Monkey. Že tak 2 raz... Monkey, aha, ok. Už nemáme. Výborně, a ještě posledně tady můžeme se otevřít. Epic. No, to je 4% šance. OK. Tak, oblekneme si například jako edit. Uncommon. Edit. To uncommon. Edit. Uncommon. Edit. No tady tu asi edit bude na tomuto craft. Kde? A tady nic. OK, a teď jdem. Ano, po kolika? No tak to easy, počkejte. A tak, tady něco ready je. Nějaký drink. Spin. Nějaká. OK. Aura, nějaká tady není. Co? Ještě jeden? OK, spin. I zase 30%. Buy. Buy. Autotraining. Opa. Jsem ninja želva. Takové jsme vyrostli. Máme sixpack, máme sada, jak ninja želva. Tak dej odber, like, čus. Nezapomeň zvoneček, čus. No, podíváme se, klikneme tady, kolik nás hodnotí. A jo,
Jeden. No, no zada mam. Ruce nebo co? Nevím. Odin. Okay. Okay. Okay.